Městské muzeum a galerie Hlinsko ve spolupráci s Národní galerií v Praze sbírkou umění 19. století zahájilo nový, již 53. ročník výtvarného Hlinecka, představující dílo Antonína Slavíčka. Výstava se koná za podpory Pardubického kraje a pod záštitou jeho hejtmana Radko Martínka a starosty města Hlinska Magdy Křivanové. Autorkou a kurátorkou výstavy je stejný jako v předešlých letech ředitelka sbírky 19. století Národní galerie v Praze Šárka Leubnerová. Národní galerie v Praze ve spolupráci s Městským muzeem a galerií Hlinsko připravila pro 53. ročník výtvarného Hlinecka výstavu jedné z nejvýraznějších osobností počátku českého moderního umění Antonína Slavíčka. Expozice představuje Slavíčkova plátna v 6 samostatných tematických oddílech, od rané tvorby přes práce ze Staré Prahy, motivy z Českomoravské vrchoviny až po poslední rozměrné obrazy. Roku 1887 byl mladý adept umění přijat na Pražskou akademii do nově otevřeného ateliéru krajinomalby, do jehož čela byl z Vídně povolán Julius Mařák. Vedle jeho díla ovlivňovala Slavíčka v počátečním období také tvorba jeho spolužáků, s kterými sdílel i obdiv k Chytusimu. Umělecké zpříznění této malířské generace bylo neobyčejně silné a společné motivy nalezneme u Františka Kavána, Antonína Slavíčka, Jana Honci, Otakara Lebedy či Antonína Hudečka. V létě roku 1902 pobýval Slavíček v Hostišově nedaleko Votic, později objevil krajinu v okolí Kameniček na Vysočině. Vedle monumentálních pohledů na hornatou krajinu Vysočiny se od roku 1904 začaly objevovat na Slavíčkových plátnech motivy z vesnice. Slavíček bohužel spáchal 1. února 1910 sebevraždu zastřelením. Jeho tragická smrt tak ukončila život a dílo největší osobnosti malířské generace 90. let, zakladatele české moderní krajinomalby. Výstavu jeho díla zahájila v pátek 22. června slavnostní vernisáž. Z jejího průběhu vám přineseme sestřih v některém z letních kaleidoskopů. Výstava je otevřena do 9. září, denně mimo pondělí mezi 9. a 12. a 13. a 17. hodinou.